Takže nazdar všichni, vítejte u další epizody našeho singleplayerového Let's Play. A abyste měli představu, tak před chvíličkou jsem vydal Intel epizodu číslo 8, která vyšla pro vás někdy o víkendu. Tak doufám, že... No. Podle toho, jaký budou výsledky té Intel epizody, tak podle toho bude vypadat tahle epizoda. Podle toho se teda určí, jestli budu dávat intera a takový. Takže vy to poznáte, už jste to podle mě poznali teďka. A podobně, tady ještě vidíte tu cedulku. Tak. Co bych rád v dnešním díle udělal? Chci trošičku zase to málo designovat, jít nakrmit ovečky a podobně. Tak, hlavní věc, co bych strašně rád udělal, jsou kavry. A jakož máme hodně bazaltových, tak uvidím, jak to bude vypadat. A víte, že jsem říkal kdysi, že tohle to chci zakrejit. A já bych řekl, že to vypadá podstatně líp tady takhle, než když to tam bylo tak ošklivě odkrytý. A problém je sice ten, že to vlastně je na té vnější straně, že to trošičku odstává. Ale řekl bych, že to vůbec nevadí, že to vlastně tady takhle dělá takový rantlík. Vypadá to líp, než to vypadalo předtím. Ještě můžu dát cover semka a semka a vypadá to vlastně jako nějaká taková linka. Jo, je taky zajímavý, jo. Necháme to takhle. Nebo toto zrušíme asi, ono to tak vypadá možná trochu divně. Nic, nevadí. Jdeme dál. Tak, já jsem je vlastně zebral, já jsem měl ve fancy bloka, jak vidím. Takže to vytáhneme z fancy bloku, anebo ne. Necháme to všechno ve fancy blokách a naopak do fancy bloku hodíme tohle a iron slab. Slab ten proužek. A skočíme na krmit ovci. A já se teda ještě vyspím, protože očividně začíná noc. Jinak video se mezi tím nahrává na YouTube. A v průběhu toho, jak já mluvím vlastně. Tak, je to dobrý podle mě tady toto, vypadá to líp, než jak to vypadalo do teďka. A jo. Dneska možná doděláme sorting systém. Což by nebyla špatná věc, ale vůbec ne. Ale, no, sami uvidíme, co budeme dělat. Tady máme ovci, který se nám lepí na tohle. Potřebuji odlákat tuhle ovcí. Tuhle s touhle, tuhle s touhle a tuhle s touhle. Je možný, že jsem víckrát kliknul na jednu, ale svět se nezboří. Teď vezmeme motorovou pilu a jdeme všechny posekat. Tak. Je to takový strašně realistický tady to sekání ovcí motorovou pilou, ale je to detail. Nic, co by se nedalo přežít. A máme raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm ovcí. Pěkný počet. Ještě až vyrostou, tak to bude lepší. A až jich tady bude víc, tak to bude fakt už vyloženě jim ta vlna růst rychleji, než mi to budeme stíhat uklízet. Jakože už je to teďka, už to tak pomalu vypadá. Ale ještě je potřebu jednou, dvakrát, maximálně asi třikrát namnožit, aby jsme měli nějaký ten počet, který využijeme. Tak, Chunkloader teda běží už od té epizody, co jsme ho spustili, máme tady 11 hodin a celá 58. A možná se skočíme podívat na zase nějakou tu naši díru a nějakou tu naši z těch těžebních oblastí. Já co bych strašně rád zkusil, tak se podívat sem na opačnou stranu pro změnu. A vidíte, tam je ta puklina daleko trošičku. Já se chci podívat teda tady, jak to vypadá, jestli tady nejsou nějaký odbočky do jeskyní a podobně. Hele, hele, hele. Ono to tady vede dál právě. A to je to, co jsem nevěděl. A já, co si teďka asi uvědomuju, takže mám nechtěně zaplay peaceful pořád. A dělal jsem na tom. A
Na kreativním světě, řekněme na v kreativu, a zkoušel jsem si nějaký ty stavby, které v budoucnu budeme mít. A hele, děláte si srandu? Právě jsme našli další pokračování naší pukliny. Protože stoprocentně vím, že nevíme o tady tomhle tom. Pokud to teda nějak nenavazuje na tamtu puklinu další, což by bylo docela hodně krutý. Tohle si vezmeme, z toho uděláme sticky a uděláme si stack torčí. Víc nepotřebujeme momentálně. Máme všeho docela dost. Zatím teda aspoň. Já to osvětlím, jak jenom budu moct. Tady se podívám, jak to vypadá. Je to pěkný, až na tady toho creepera dole, který se mně vůbec nelíbí. Vy všichni víte, že já už doopravdy krizově potřebuju nějaký brnění. Protože vždycky stačí z jednoho, ze dva creepery, který mě bude chtít obejmout a zase vyletíme do luftu a přijdeme o všechny naše expy, které jsme tak pracně dlouho nazbírali. Nic, teďka to nám tady osvětluju, sice je den, takže toho zrovna moc nevidím, kolik toho osvětlím a podobně, ale i tak to bude vyhovovat. Tak, já teda doufám, že se ta Intel epizodka povedla, protože sám nevím, jak vypadá ten formát. Na to ještě čekám, na to se podívám asi až tohle donahrávám. Vidíte? Vidíte? A myslím, že to je zrovna achievement. Zabít creepera motorovou pilou. A očividně jsme ho nedostali, protože tam ještě něco bude předtím. Je, on má lopatu, on má lopatu. Já chci lopatu taky, ne? Tak on nám lopatu nedropl. Škoda. Žádná lopatka se nekoná. Pěkný. To je to takhle zajímavě zamotaný všude. Tohle je teda hodně zajímavý, to musím uznat. Protože je tady tráva, takže to vypadá, že jsme... Jo! Hodně blízko povrchu. Respektive ono to vypadá, že to byl povrch, ale World Gen to nějak pomátl a udělal tady nějakou hovadinu a překryl to vlastně trávou. Protože vidíte tady vlastně ten rantl, který čouhá do té naší tej pukliny, au, do které jsem teďka zhučel. No nic, nevadí. Žijeme, takže si nemůžeme stěžovat. Fuj, to byl pavouk, že jo? Dobrý. Jsem se zděsil, že už na měsíčí creeper, protože to bychom byli mrtví okamžitě. Myslím, mám takový pocit teda, že... Vidíte, to je jenom creeper, to jsou sami creeperové, jenom. Tady snad žádná jiná mapka se neumí spawnovat. No pojď, pojď. Ale toto mě normálně fakt vytáčí, věřte mi, že to mě nehorázně vytáčí. Protože my tady fakt nemáme žádné jiné mobky než spidery a momentálně creepery. Creepery víte, jak nemám rád, protože mě vždycky odbouchnou a nemají mě rádi. Takže víte, že spolu moc nevycházíme. Tady je zombie, s tím vycházíme dobře pomalu. Ale asi ho zhodíme do lávy. Nechtěl bych, nechtěl bych, nechtěl bych. Tak jo. Konec randy. Jdeme to prohledat. 100% se někdy vydáme na těžbu marblu, protože to je takový pěkný kamínek. Tady je zombák. Daj, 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 daj. Zajímavé, jestli to tady dělí všelijak možně. Zatáčí to tady, otáčí se to tady, rotuje to tady. Člověk neví, kam co vede. A podobně. Doufejme, nepotkáme žádného creepera, kterýmu bychom vběhli do náruče. Víme, že by nás přivítal hezky. Koukneme na mapu a jdeme na opačnou stranu. Nebylo to to? Ne? Ne? Myslím, že to jsem viděl něco červeného, škoda. Kopru máme dost, ale počítejte s tím, že se semka asi zastavím mimo kameru, když teďka bych mohl mě díky tady tému formátu novýmu. Uf. Jsem čekal, jestli na mě vybavne někde creeper. Že teďka mi díky tomu novému formátu mohl mě teda víc času na to točení a podobně.
Bylo by to docela fajn, protože bych vlastně ten díl natočil a okamžitě bych ho nahrál na YouTube. Byl by to lepší. Byl by to štýlovější. A jestli jste si všimli, tak se mi nelíbí to, že tady nevidím ty creepery. Teda vidím tady toho jednoho. A je to dobrý. Ta motorová pila stačí jenom jedna rána a creeper dole. Tak to je hustý. To je hodně hustý. A vy víte, jak já lemersky zabijím creepery, ale teda endermeny. Ale stojím si za tím, že to je efektivní způsob získávání enderpearl. Tak. Já v tom nic lemerského nevidím. Je to výběr přírody. Silnější přežije. Respektive v našem případě momentálně ten chytřejší. Když je Enderman blbej a je vysoký 3 bloky, je to jeho vlastní smůla, že se neumí ohnout, aby nám nakopal, vy víte co. A tak. Mrkneme se tady všude možně, kde to je. Když tak, vy víte, že jsme objevili ten spawner na Cave Spidery a že jsme objevili i doly. Takže určitě se budu chtít já podívat do dolů. Určitě budu chtít zabít toho creepera, který čeká za rohem. A ani nestihl se otočit. Ty chodbičky teda, co jsou jenom tady takhle 2 bloky vysoký, si mi fakt nelíbějí. Je to takový nelidský tady se v tom pohybovat. Ale zase tady fakt dost materiálu, to se musí uznat. Je tady většina matrošek, který ho budeme potřebovat, i když i docela dost matrošek, který ho nebudeme potřebovat jako tohle. Nakopu si teda zase nějaký pro změnu uhlíčko, protože ho teďka padla většina na torčky nový. Vidíte, rovnou jsme našli i emerald, nebo ruby ore teda v našem případě. A vyměníme ho za dirt. Slyším zomboně, takže ho zkusíme lokalizovat, tam je. Je to tady za stěnou. Na něho potřebujeme 3 rány. A ty kráso. Normálně. Takže právě jsme si připsali na náš účet už 7. puklinu v našem okolí. Je to parádička tohle 100, protože... Oh yeah. Ani jsem nečekal, že můžeme vygenerovat něco takhle úžasného. Protože fakt takový množství puklin, který mám já na tady téhle mapě, na tady tomhle sídu, to je prostě enormní. A jak vidíte, tak tahle je protnutá ještě další. Takže fakt zase další nový místo, další nová ta ultimátní. Fakt jako toto je už další teda dvě. Takže máme zhruba už jich takových 8 minimálně. Tak, co se týče těžby, už nepotřebujeme ani Mistcraft, protože počty materiálů, který máme, jsou už teďka extrémní. A počty materiálů, který můžeme mít, jsou ještě větší. Protože s tím, co máme, paráda. Nic, vytěžím to mimo kameru. Nebudu se tím zdržovat teďka. Hodím tu další enderperlu semka, aby jsme měli další. Ale asi nebude třeba, takže ji hodíme do lootové čestky. Společně s gunpowderem, stringem, shard of zminium, bla. Tohle teďka, tohle co šoupneme sem, vidíte, už jich máme docela dost těch gemů. Což je paráda a furt říkám, že uděláme něco, čím bychom mohli likvidovat ty naše přebyteční materiály. Já teda zatím nemám v plánu, nebo že bychom mohli začít s recyklátorama. To je docela pěkný nápad docela, takže bychom mohli udělat něco s recyklerama. Tak. Z kompresoru, takže bychom udělali tak Z2, Z3. Není to tak hrozný, budeme potřebovat, ale dá se docela dost ironu, rafinovanýho teda. Takže já tady mám momentálně 29, 8, 16, 24.
Což je přesně to, co potřebujeme. Takhle, trošku jsem to teda přehnal místama. Ale bude to stačit. Tak, nějaký elektrumy bych tam ještě měl mět. Tady v té krajní? Ne, tady v té vedle česce? Jo, elektrumingot. To je, myslím, tady takhle, okolo refined ironu a na vrchu dole tady ty potvůrky. Jo. Ale bohužel dostaneme jenom dva elektrické obvody, nejsem z toho nadšený. Ale co já neudělám pro plýtvání. Tady máme ty dva plány teda, takže jeden skočím uklidit asi, protože už není potřeba, protože se mě povedlo vyrobit druhý. Já teda poslední dobou failím. To musím uznat, co se mi občas daří, to se mě fakt ještě nepovedlo a podobné věci. Jo, toho matroše už máme docela hodně, což musíme taky docela uznat. A budeme potřebovat kabely. A to hodně kabelů. Na kabely budeme potřebovat rubber a kopr. Kopru máme dost tady, ale málo tady. Což je 12. A my budeme potřebovat jenom tři elektrické obvody, protože v recycleru žádný obvod už není. Takže si uděláme jenom takhle, dva redstony a refined iron a uděláme postaru jenom jeden elektrický obvod, víc jich nepotřebujeme. Teď je to. Buď je to takhle, nebo je to přesně naopak. Jestli jste si teďka všimli, tak jsem trošku zafailil, protože jsem těch obvodů vyrobil asi víc. Nebo nevím, jak z toho, že jsem měl v inventáři dva elektrické obvody, no nic, to je detail. Ale to bych nebyl já, kdybych aspoň jednou nezafailil za celý díl, i když už jsem si to asi dneska odbil. Co to je za blok divnej? To je ten blok of steel vlastně, jo. Ten, co jsme našli v tom dungeonu pěkný. 3, 4, 5, 6, raz, 2, 3, 4, 5, 6, raz, 2, 3, 4, 5, 6. Tak. Tady. Vím, můžu to tam dávat po jednom, ale mě to baví. Teď je to kompresor. Hlína. Glowstone a tady refined iron to dole? Jo. Bohužel ho nemáme tolik na to, aby jsme pokryli veškeré věci. Ne, máme ho tolik. Dobrý je to. Parádička, máme recyclery. Teď uděláme to takový, řekněme, jak bych to nazval, bude to takovej Direwolf style, který určitě všichni znáte, jak to vypadá. Já bohužel nemám moc těch káblíků, takže nebudu moc to asi udělat, jak bych chtěl. Ale já bych to recyklační linku udělal teda někde tady. Tady, která je někde tady na tomhle potrubí, protože tohle potrubí je to hlavní. Respektive je to potrubí, ke kterému je přístup z hlavní sortovací čestky, která se promění brzo v Ender čestku a ta bude sloužit vlastně pro průchozí mezi dobama, protože si pak asi vytvoříme možná normální dobu, anebo spíš, že Ender čestku budeme mít někde tady, někde v naší lokaci a na ní bude připojený query. A takhle by to fungovalo. Teď, tady odsud to vlastně povede. Tady budou tři recyclery. A teď jsem si uvědomil, že už máme materiály na to, aby jsme vyrobili věc, bez které jsem se já ještě snad ani v jednom jediném díle nebo v jedné jediné epizodě doopravdy neobešel. A tou věcí jsou Glass Fiber Cably. Jsou to ty nádherný průhledný kablíky, který nemají skoro žádný ztráty, ale je na ní potřeba na výrobu diamant. A já obětuju asi řekněme 4, 5 diamantů na tu jejich výrobu. Vyrábí se ještě ze silveru, je to v 1:2 a ze skla.
Sklavíty tam máme 5, ale vy víte, že se dává recyklovat cobblestone, tudíž sklo se právě spíš se právě vyřešilo. Tak, kopneme to sem. Dáme to takhle. Jenom aby se neřeklo, pak to všechno vykoupíme ven. A máme 30 glass fiber cableů, což je pěkný. Ale nevím, jestli to bude stačit na to, co mám v plánu dělat v tom podzemí momentálně. A už doopravdy potřebuju začít s recyklováním takovýchhle kravinek. Protože koblu a podobně máme docela hodně. Tak jo, uděláme to někde tady podle téhle stěny. Takže tuhle torčku zničíme, dáme ji teda semka dolů, aby jsme to furt nemuseli likvidovat dokola. Časem samozřejmě tohle všechno bude bazaltová stěna. Bude to vypadat podstatně líp, než to vypadá teďka. Možná to ještě udělám nějak jinak, že tady by se třeba to bylo nějak zahnutý za roh a podobně. Ale co tak? Teď chci udělat tohle. A to zničit veškerý tyhle ošklivý kábly, který jsme semka natahali už dávno. A víte, že jsem toho, že jsem je sem natáhl, litoval pomalu v první chvíli, co jsem je sem dával, protože jsou strašně ošklivý. Natáhneme to takhle nějak, ať to vypadá. A hned to tady vypadá prostě líp, když tady nemáme ty ošklivý kabely, které tady byly doteďka. Možná přemýšlím nad tím, že to natáhnu z druhé strany, protože je pravděpodobný, že těch strojů tam přibude víc. Takže to asi uděláme. A možná se to i zlepší, bude to vypadat možná líp. Je dobrý, že se nějak nespojují nebo něco, že tam není nějaký bug podobný. A takhle jo, vypadá to stoprocentně líp, než to vypadalo předtím. A odsud vlastně se to může táhnout z druhé strany, což je veliká výhoda, protože tady máme ten transformátor vlastně. Časem to trošičku se zkomplikuje s tím, že tady ten stream budu muset toho zmetka asi posunout o trošku. A budou tady muset být dva transformátory. A nebo případně dáme to MFEčko někde tady na tuhle tu linku a podobně. Teď, co se tady bude dít? Tady to vlastně povede nějak takhle. Nějak takhle. Tady by to mohlo třeba zmizet ve stěně. A víc to vlastně zatím. Že to vlastně tady vedlo takhle pod stěnou, respektive za ní. Aby jsme se vlastně zbavili těch nezhledných kabelů všude možně. A tak. A to, že vlastně budeme my mít momentálně tu naši recyklovací linku, bude znamenat to, že budeme moct udělat už konečně něco na styl query a podobně. Protože budeme se moct zbavovat materiálů vysoce nepotřebných a vysoce otravných. Tak já se tady hlavně musím zbavit tady ten se veškerých sypkých potvůrek, které tady jsou všude v okolí. A zastavět je tímhle nezhledným bazalt cobble stonem, nějakým si divným. Teď, tyhle stroje budou tady. Teď, jak to z nich my budeme asi pumpovat? Děláme to stylem retrieverů. A teďka, jak to udělat s napájením, aby jsme to měli jednoduchý. Máme už stejně jenom dva glass fiber cable, takže asi obětujeme další dia, aby jsme to natáhli líp. A teď uděláme to, že vlastně tady budou stát teďka ze spodu pod nima bude napájení, tak aby se za nima dala výst jedna tuba. To vlastně povede tady. Takže co? Tak tady povedou káblíky. A ještě tady budou raz, dva, tři káblíky. Teda respektive ještě tady o jedno dopředu, protože tohle co celý bude stěna. Já to už rovnou pak nahradím tím fešným bazaltem. A podobně.
Celý strop ještě budu muset nahradit tady marblem. Protože ten se mi taky víc líbí, než tady všechny ty možné divné stouny, co tady máme. Celou podlahu budu moct ještě pak nahradit. A víte, co asi uděláme? Pustíme se do Towncraftu a vyzkoumáme si Wand of Equal Trade. Což je ta úžasná wandka, ta úžasná hůlka, která vám dovoluje vždycky tak prostě narychlo přestavět obrovský oblasti, respektive to myslím, nevím kolik je to. 6x6 bloků, možná 10x10, 8x8, netuším. Prostě je to velká oblast na zbavení se, jakože řekněme, odpadu. A nemusíte pak se vlastně vy otravovat s tím vždycky rozbít blok, plácnout blok, rozbít blok, šoupnout tam zpátky. Nějak ten recept se dělá dát i z redstoneu, akorát, že ji dostanete míň, mám takový pocit. Já se podívám, jestli není nějaký jiný recept už. Vidíte, s redstone dostanete 4, se silverem dostanete 6. Je, a s elektrumem dostanete 8. Jsem měl pocit, že předtím to bylo, že to šlo se silverem, že jich to dával 8. Když si toho všiml, tak jsem okamžitě obětoval ten silver a i toto. A udělali bychom, no nic. Teďka mě to nezajímá zrovna moc. Diamantů si můžeme udělat hodně. Ne teda moc extra hodně, ale dost. Dost na naše poměry. A to jsem vlastně přestřelil teďka. Bude to tak, tak a tak. Přičemž tady zase hodíme tady ten center. A teď to bude takhle, takhle a takhle. Parádička. Je to i na úrovni tohodle. Tady budou tuby. Tady bude pak o jedno dolů tuba. Možná o dvě. A tady na tomhle tom budou reláje. Pokud sledujete Direwolfa, tak víte, že to slouží jako hopry. Je to větší jako hopper. Bude to vlastně plácnutý tady za tou čestkou. Nebo místo té čestky teda, abych pravdu řekl. A jinak vím, že jsem mohl dát i přímo za tu čestku Sorting Machine, ale pak by nám to nevyšlo prostorově. Když ono už vlastně teďka to máme takový krizový. Takže vlastně ten motor přijde úplně zrušit. Protože dělá problémy. Je přebytečný a není tady pak díky němu místo na ostatní plány, který mám rozjetý. A stejně si řekněme, tyhle motory už vyloženě nebudeme asi používat. A časem to upgradeujeme na něco jiného. Tak, tenhle blok tady. Zajímavé, že když žijím Shift, tak tady je něco vidět. A to vypadá, že ta entita, která vlastně zajišťuje tu funkci toho coveru. Tak já vezmu ten koul, zbalím i tenhle motor, zbalím i toto a necháme tady zatím viset jenom jeden jediný motorek. Tak, tady místo téhle čestky později bude relay s výstupem sem. Tady ta tuba se o jedno zvedne a bude to parádička. Jak jsme na tom s nabitím, už jsme za půlkou a už konečně začínáme mít nějakou energii, což je hodně dobrý. A co dál, co dál? Už tady pozbíráme ten káblík, uklidíme si to. A skočili bychom když tak udělat už nějaký rozvod? Nebo nevím, jak to říct, jaký by se na to šiklo slovíčko, ne, maso, ne. Tohle, do fancy bloku, tohle. A teď, co bude vypadávat z tady téhle z té bedničky? Respektive, co bude možný loot tady jen v téhle oblasti? Budou to stone wafery, to bude jiná barva později. Bude lead ingot, silver ingot, tin, ten kopr se mně nezdá. Ten kopr, to je zase nějaký jiný tin. Gold a zase silver. Se z ním zbavím tohodle. A ještě něco si hodíme do ruky. Ideálně co tady zavazí. A co máme? No víte co, to ještě hodím zpátky a jdeme znova. Nickel, lead, silver,
Tin. Tenhle kopr. Bráz, ten je... Ne, ten není možný odsud. Tohle je divný kopr. 158. 202,57. Je možný, že to je ze Pauru taky. Pak tenhle tin. Tenhle silver. Tenhle iron. A ještě gold. Na ten nám už nezbyl čas. Takže šoupneme sem gravel. Nebo ten wafer semka zatím hodíme. A vezmeme gold. A jdeme to naházet všechno do toho sortingového systému. Který bude tady. Ten má momentálně repeat mod. A tohle s tím, že defaultní čestka, respektive čestka, o které nebudeme vědět, co je, tak půjde do černé. Ten nemá černou, když neví. Ne, červenou dáme. Protože tenhle ten sorting machine bude barva červená. Takže co nebude vědět on, pošle do červené. Tenhle sorting systém, pokud něco nebude vědět, vyšle to zpátky do oběhu a někde uděláme na vrchu čestku, která bude zabarvená na černou barvu a bude sloužit jako čestka, která vlastně bude na itemy, o kterých nevím absolutně kam dávat a podobně. Takže začneme od bílé barvy. Bílá barva budou naše ingoty a podobně. Takže jako první přijde zlato. Pak přednost na iron. A to jsou vlastně ty základní všechny, co jsme používali. Teďka přijdou už ty další. Takže jeden kopr, druhý kopr. Jeden tin, druhý tin. Jeden silver, druhý silver, led a nickel. A vidíte, vyšlo nám to přesně nádherně do dvou sloupečků, což je úžasný, ale i tak to žere docela dost místa. Tak, další věc, která je možná tady, tak budou ty stone wafery. Pak tam bude ještě sklo možný. A ještě ten rich slag, který taky dáme asi do bílej barvy. Protože mám pocit, že jsem ho doteďka dával k ingotům. A to se možná změní. A vidíte, teďka se nedostanu do té čestky ze spodu, takže uvidíme, možná to nějak ještě předěláme. Tak, další teda bude oranžová. Tam budou stone wafery, to bude naše technická čestka a naše modové itemy a podobně. Tam to vlastně půjde, protože to je red power a stone wafery máme už tady hozený. Rich slug. Kam pak já ho dávám? Nebo kam pak já ho budu dávat? Viděl bych to na na na. Na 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 na. Na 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 na. Sakryš, kam pak ho budeme dávat? Jinak už jsme se dostali do času, kdy budeme končit, takže už jenom toto dořešíme a jdeme se vrhnout na konec. Tam bychom měli všechno, co nám může dropnout ze smeltění. A teďka mě možná došlo, odkud je ten jiný kopr. Ten jiný kopr vznikl z toho, jak jsem to dával do induction smelteru. Takže co já vlastně udělám s tím jiným koprem, jiným tinem a jiným silverem? Takže ho nechám přepracovat přes ten náš stroječek. Tohle je to, co se mi nelíbí, tohle nemám rád. A jeden z těchto silverů je taky ten, který nepoužijeme. To je tenhle. Víte, všechny jsou 20 něco. Ty, které my používáme. 20, 20, 20 a podobně. Tin, silver, led a nickel. Přičemž už semka konečně můžeme dát ten rich slag. Který nám už nebude dropovat, protože tu pec už přestaneme používat. Teďka, co vlastně udělám, je, že vezmu tenhle kopr, co se mi nelíbí. Tenhle tin, co se mi nelíbí. Tenhle silver, co se mi nelíbí. A to je asi všechno, co se mi nelíbí. A šoupnu je tady semka na znovu zpracování. Takhle vlastně jsou pulverizovaný a sesmeltěný
a promění se na materiál, který je nám známý. Správně? Ne. Sakryš, to je zajímavý. To je zajímavý a hodně. Z toho tin ingotu vznikne úplně to samý. Pulverized tin. 22,57, ale vyplivne nám to absolutně úplně jiný tin, než který by to vyhazovat mělo. Zajímavý. No nic, každopádně to nechám projet, protože energie momentálně není náš problém, ani v budoucím čase nebude. Ale když tak zkusím to vyřešit, vyrobíme si Forge Lexicon, který vlastně řeší takovéhle problémy a slouží k předělání čestek, na teda předělání ingotů, na ingoty z jiných módů a všema různýma směrama a podobně. Tak já ještě, co tak uděláme z 8 bazalt coverů, uděláme tu, nebo nebudeme asi dělat, ne, to nemusíme dělat. A ještě co uděláme, tak bude teda ta jedna směrovka, která bude do našich recyklátorů, které jsou momentálně pod elektrikou už konečně. Tak, to bude zajímat tenhle hlavní sorting systém, že tam bude pak vlastně ta restriction tuba. A já budu mít, už mám použitou bílou a oranžovou. Pak to nějak ještě automatizujeme, aby vlastně ty itemy, co chceme sesmeltit, poputovaly někde tubama tudyma, pak někde vyputujou navrch tam a tam se vlastně dají sesmeltit. Bohužel netuším, jak to udělá. Možná tenhle celý sorting systém přesunu sem, kde vlastně půjde odsud, tím pádem budu moct použít tuhle tubu a vyšoupnout to tam nahoru, kde to vlastně necháme obarvený a podobně. Normálně to teda vlastně půjde, nebo si mě to nezabije, natáhnu nový systém tubovej. Nahoru, stěnou, zadělám to kavrama a půjde to vlastně zezadu, tady k tomuhle hopru. A vlastně se to pak spulverizuje a se smeltí úplně jednoduchým způsobem. Takže to by mělo být asi tak všechno k tomuhle dílu. A jo. Já jenom tady nahážu pár věcí, které budou možný, že nám prostě lootnou v nejbližších možných časech a bude to barva, řekněme magenta, fialová. To budou naše tady tyhle bordel čestky, tady tahle sta. A jakmile se ta naplní, tak to už bude permanentně putovat do oblasti recyklace, kterou já teprve budu muset rozvrhnout a pustíme se do ní v příští epizodě, kdy uděláme i ty další hovadinky. Jo, to je ode mě všechno, mějte se fajn, hrajte Minecraft a prostě a jednoduše, čau.